Jak ty ses vlastně ocitl ve Velké Británii za prvé, nebo v Anglii, a jak to, že se třeba rozhodl vůbec jako směřovat to svoje podnikání tímhle směrem? To znamená radit lidem třeba s nějakým nákupem nemovitostí přímo uh, v Británii? Pro mě, pro mě vstup Evropské unie, teda České republiky do Evropské unie v roce 2004 znamenal... Uh, Dívá jsem se na to jako na někoho v 90. letech, který si říká, tak byla revoluce, mohli jsme to chytnout za pače, si ten biznis a prostě něco dokázat, protože bylo divoké období. Já jsem v té době chodil na základku, nebo jsem začal chodit na střední, takže pro mě to úplně nebylo. A říkám si, že využiju právě vstupu České republiky do EU a tak jsem zapíchl prst do mapy někde v Británii, byl tam Manchester, tak sedl jsem na autobus a vlastně měsíc nebo dva po vstupu do EU už jsem byl v Manchesteru a už jsem tam začal pracovat. Hmm. Co to znamená, začal si tam pracovat? Začal jsem jako uklízeč potom barman, číšník, potom jedna pojišťovna, druhá banka v Londýně a pak jsem začal podnikat v roce 2008 nebo 2009. Hmm. A jak těžký vlastně byly ty začátky v tom smyslu, že dobře, tak jednak tady děláš nějaký práce, které jsou spíš asi z toho důvodu, aby se naučil jazyk, dejme tomu, nebo nějak tu kulturu si osvojil. Um, co začátky toho podnikání jako takového? Bylo to divoké, ale naštěstí jsem začínal dělat něco v nemovitostech a bylo to něco, čím jsem si prošel, tím, jak jsem se tam nastěhoval v roce 2004 do, do toho Manchesteru. Tak já jsem se desetkrát stěhoval a třináctkrát měnil práci za nějakých 6-7 hmm. let. Takže si umíš představit. Realitky jsem znal perfektně. Pohovory na práci jsem ovládal úplně bezvadně. Dokázal jsem se vyznat v tom městě a v té legislativě. No a byla myšlenka prostě začít pomáhat lidem, jako jsem já, co přijíždějí taky, takhle hmm. do Británie, Češi, Slováci, a nabízit jim bydlení, pomoct s tou prací, pomoct s úřady, s bankou, s pojištěním a tak dále. Takže e, začal jsem dělat něco, co, v čem jsem měl jako osobní bohaté zkušenosti. Co bys třeba řekl, že bylo pro tebe úplně nejtěžší? Nejtěžší bylo asi, bych řekl, získat zákazníka, pravidelně, aby přijížděli pravidelně zákazníci, protože v těch začátcích, prvních pár let jsem nikdy nevěděl, co budu jíst za týden nebo za dva, a jestli zaplatím nájemné. Mm. A takže to bylo nejtěžší. V roce 2011 jsem si udělal nějaký uh, kurz uh, online na marketing, na tvorbu videí, e-mail marketing a tak dále, tak jsem se do toho pustil úplně prostě po hlavě. A zajistil jsem si zákazníky na minimálně tři měsíce dopředu po dobu X let bylo prostě skoro vyprodáno. Mm. No, ty si mi trochu nahrál tady tím letím, protože ona. Se... Jestli vás zajímá další krátký klip z tohoto rozhovoru. Podívejte se tady, klikněte. A jestli chcete sledovat celý tento rozhovor, podívejte se tady na toto video.